Jen jedna cestička může však dobré vlasti vést. Ta sem je nejkrásnější, že dám ji za celý svět. Do těch míst důvěrně zvládí, vždy rád se vracím zpět. Máme tady opravdu jenom proto, že jsme si to zemi hrozně přáli. A já věřím. Tak muzikanti opět zahřáli své nátruby. Tak to byla Žižkovanka Petra Soviče.